Tak to dnes, ty vole. Bylo hrozně dobrý, já jsem furt neviděl, protože to chutná, po Jagrovi, ne? Co říká? Co je partizán? Jo. Já nevím, co je fakt. No, pojedem prostě rovně. Takže tvůj názor je, že pojedem prostě rovně. Tak jo. A proč někdo jede do... Název vodního zdroje. Nic, zase dáme. Jedeme. Tak kam teda pojedem rovně nebo rovně? Jedeme rovně, akorát nemáme kudy. My taky jedeme rovně. Uvidíme, co to udělá. A kdo se nechce zadusit, může přede mnou. Počkat, až odjedou, je takový ne úplně dobrý, víš. Jakože já si myslím, že tamhle to projedu taky. Tak to si zkusím. Protože bez špéry, vole.
prdy. No. To já mám kouřovou clonu, víš, aby mě nechytli. Rozumím. No, já jsem se trošičku bál, jak jsem jich hřál motor, tak jsem tam snížil tlak turba a nějak jsem neubral naftu na čerpadlo. Je to takový... Ale zase je to efektní, rozumíš, že se někde vohulíš, tak je to takový ten správnej... Enem. To prostě, to chceš, takový auto. A teď budem dělat to, co dělá on. To mi řeknete, až mám jet, nebo to? A na něj nevidím. No, neřekne Milan. Jo, dobře. Doufám, že mi nepoškrábila. Mám novej, ne? Tak můžem. Dobrý. Tak můžem, no. Tak jde. Nesmíš zastavit. Tak já pojedu na volnoběh. On hledá papír. Kerej to? Já ho zapiju. Ona to fakt nic nemá. Hele, nejseš debil, úplnej, dívej se, jo, schválně. Do tašky, jo. Tak tam se schoval ty, jo. Tak můžem jet, vole. Děkujeme, služebníček. Vole, já jsem to do tašky nedával. Stop, tam nějaký problém, tady nějaký, tam uzavřená cesta, nějaká soukromá. Musíme na Maršov pokračovat. Tam je nějaký asi ten záchytný bod, ten Maršov. Okay. A to je na druhou stranu. Nejbližší Maršov je 67 km, říká navigace. Už víte kde? Jo. Tak my se vás zkusíme držet. Kam jedeme? Myslíme si, že jo. To jste dobrý, tak my to zkusíme taky. Prodám chatu. Fakt, že jo, ty vole. Hezký. Potřebuju roztlačit. Proč? Ne, tam jsou větve, my jsme akorát odhazovali. Tam je. Větve.
zkusíme. Co se tady dělá? Pomalu popojeď dopředu. To drží, vole. To je v nápravě. No. Dobrý. Už tam kouká, je někde jenom kousek, tak jdeme tam na louku, vám to vyndej. OK, děkuju. Ty krávo. Thank you.
začíná na naši světlou vejšku být teda dost tvrdý. A jo, už někdo přišel. Ale furt dobrý. Oplocenka vpravo je kolem to. Berto! Na půlce. No, ale tak to si prdel. Dobrý. Tak pojď. No, tak tohle už by chtělo špéru. My si jenom nahoře chladíme motor, tak jsme si řekli, že si přijdem něco natočit. A jak to jako fungovalo docela v pohodě? Je to bělo, jo? To jako... Co? To synchro? No. Já nevím. Jasně, je to synchro. Je, žehlili jsme to celý spotkem, ale v pohodě. Jo. Hele! Jo, trochu, ale jako my jsme to s tím synkrem projeli. Jedna kole je celá bláto. Jako hele, no, já jsem si nebyl jistý, že to vyjedem nahoru a chvílema to bylo jako plný plyn na davaj, ale šlo to. Ale jakože mám podstatně menší kola než vy, no. Tak. Nejlepší, že mi na to jsou nezvyklí, ale tohle nás tak jako, že překvapilo. Hele, duatlon. Hele. No, krávo. Dávej. Jsi celý? Jo. Tak,
Co? Vole, srovný začátku. Já tady nechci jet, vole. Nedá se to obět po tý louce. Tamhle ta cedulka, vole. Tamhle nahoře je cedulka ta úzká, to je číslo mostu. Tak co tady? Cože? Tohle není asi Y, ty vole, mě to na tu jedničku nechce jet. Někde uhnu, ať to můžete otočit, ne? Že vám někde uhnu, ať to můžete otočit! Oka. Nebyla tam hospoda. Hospoda. No prej tam je na dalšími hospoda, tak jsem říkal, ty vole, když je další hospoda, tak to určitě není v lese. No já jsem říkal, hele, tak se někde otočíme, snad nikdo není tak blbý, aby jel za náma.